jsem zase tady a dneska tu budu vařit. Opět z prášku a tak trochu po italsky. Protože tady mám japonskou pizzu a srdovku v prášku. Tohle bude opravdu něco. Ale ještě napiš to jméno dolů do komentářů a já ti dám srdce. Takže co budu dnes potřebovat? Krajet si prkínko kvůli italskému vzhledu, nůžky, lžičku, vodu, vařečku, to je taky pro vzhled a hlavně pizzu. Jako vždycky jdu rozbalovat. Oh my god, tady dokonce dobrý otevírání. Koukejte na to. Vytahujem. Je to tady. Doufám, že ta pizza bude vypadat jako na obrázku. Jako vždycky obal skrývá tácek, na který to budem dávat. Musím opět opatrně stříhat. Vytáhneme. Tady už to máme. Ale teď tácek. Jo. Ježíš. Tácek. Koukejte na ten krásný tácek. To je ono. A teď jdeme připravit pizza ristorante. Uj, kouknu na obsah balíčku. Prášek na sodu, těsto na chleba nebo nějaký dezert, asi salám nebo slanina, sýr v prášku. Wow, tu toho je. Kečupový základ, malou zeleninu, míchátko, kelímek na sodu a jako poslední plastový formy. Tady musím zase nastříhat. Ty kráso. Bim. Tohle bylo lehčí, než jsem si myslel. Nejlepší na těchto formách je tohle. Ty obličejíčky v tom jsou úžasný. To vypadá jak Minecraft dýně. Dobře, když mám všechno připravený, tak se napiju a jdu překládat japonský návod. Hej, ouško! Tady je. Tím ouškem myslím Google překladač. Píšou tady, že nejdřív mám udělat tuhle věc, což jsou něco jako hranolky, protože to je z brambor. Tak, jdu na to. Hop. Jako čipsíky. Šup tam s tím. Wow, to je hodně. Jako fakt hodně. Teďkom voděnku, 2 lyžice tohohle, 1 a 2 a míchat. Zase málo vody. Jako vždycky. Proč to smrdí najednou zas tak špatně? Vzniklo zase tohle. Na obrázku to vypadá vždycky líp. Potom to mám vyndat z téhle velké do téhle malé nádoby, kde jsou ty krásné obliče. Šup tam s tím. Wow, to nestačí, nebo jo? Ale jo, dobrý. Uplácám to tam hezky. Uplácaný to je. A teď hurá do mikrovlnky. Na jak dlouho ale? 20 sekund. Jsem tady, baby. Čau, zlato. Dívejte se na tu dobrotu. Pálí. Dobrý, tak to tu máme. Teď to stačí jenom vyndat. To se povedlo. Teda aspoň trošku. Ty obličeje jdou trošku poznat. Umím si míchačku a tou míchačkou to zkusím rozdělit na krásné 4 čtverečky. Opatrně. Tady je kulišák. Dám ho na tácek. Druhý, třetí a čtvrtý. Utřeme. Bramborový věci mám hotový. Jo, ale teď bacha. Nedávno vyšla nová kolekce merče. Tak trochu divnej merč. Protože já sám jsem tak trochu divnej. Mám divnou tvorbu a divnej vtip. Proto jsem společně s Rilgíkem udělali tenhle skvělý merč, který už teď můžete předobjednat. Třeba na Vánoce. Tak můžeš kliknout nebo na netupír.store. A jdem dál. A teď konečně pizzu. Umím si ještě nádoby. Jak se to u nás na vesnici dělá. Opět prášek. Bim. Nic necítím. Tak to vysypu. Krásně bílej. Opět nabírátko. 1, 2, 3, 4 a zamíchat. To jsou cucky. Na tu vařečku se to všechno lepí. Zkusím to prstama, protože mám z toho udělat malou kouli. Tak to nemělo dopadnout. Ty recepty nikdy nefungujou. Vždycky potřebují víc vody prostě. Už to vypadá jak těsto. A jdu dělat kouli přesně jako v Itálii, kámo. Japonská pizza v prášku. Tak zatočíme na prstu. Ty kráso. Ještě jednou. Kouličku máme a teď čtu, že musíme udělat 2 kouličky. 1 a druhá. Slej! Teď musíme vzít obal a na tom je tahle věc. Ta věc slouží na to, aby jsme tam dali tu kuličku a pomaličku to dali jakoby do stran, aby jsme z toho vytvořili pizzu. Kdyby to tak nelepilo teda. Oh my god. To lepí jak... Na to nelepí aspoň. No, to jde. Wow. První základ je hotovej a šup na druhej. Mucho gracia. Druhý základ, hotov. Opravdu to vypadá jako těsto na pizzu. Teďko mi na řadě sejra. Schválně napište, jakou pizzu máte nejraději. Na to potřebujeme tuhle nádobku, sejroš
A trošku jako nevybraný ponožky, asi 200 let, ale jinak v pohodě. Vysypem. Sýr jsme tady zatím ještě neměli. Všechno jednou poprvé. A co s tím? Jednu nabíračku vody. Tak to ne. Jak je tohle možný? To vypadá jak mozzarella. Damn, fakt, že mozzarella. A teď salámek. Zase vyčistíme nádobu a najdem šunku. To je strašně divný, když říkám tohle balení s práškem šunka. Moderní svět, baby. Z tohohle jsem fakt překvapený. Tak vysypu, dám opět jednu nádobku vody. To se zbarvuje krásně do růžova. Tak jo? Fuj, ta voda to vždycky zkazí. Má to ale fajn růžovou barvu. Salámek nedáme na tácek, ale dám ho sem. Tak. No to fakt vábně nevypadá. Aspoň je to veganský. Teď na kráje. Kráječ a tak. Přesně tak. Krásně nakrájeno a jdu na ketchupový základ. To je ono. V tomhle receptu je fakt hodně bodů. To mi úplně zajelo do nosa. Ale jinak to voní jako Bohemia Sticks. Krásně vsypem. Dáme tentokrát 2 nabíračky vody. To vypadá spíše jako marmeláda nebo nějaký džem. No dobrá, konečně můžu připravovat pizzi. Nejdřív začnu ketchupovým základem. Tak. Wow. No popravdě už teď se bojím. Následně si ukrojíme kousky mozzarelly. Ježíš. Upatlaný, no. Sýrečky jsou na svém místě a teď salámky. Tak je to hustý. Jako fakt, jo. Jako předposlední, co jsem ještě otevřel, je zeleninka. Vypadá to jako hrášek a kukuřice, ale spíše jako bonbony. Wow, to zdobení to trošku vylepšilo. Jo. Jste připraveni na tu krásu? Tak se dívejte. Tram-tadadá! To je vážení poklad. Ale bacha, pici nejsou hotové. Musíme je dát do mikrovlnky. Nejdřív ale potřebuji nějaký talířek. Tady je? Já si myslím, že dobrý, ne? Co, Kevine, líbí se ti to? Díky. ...60 sekund. To se fakt rozteklo. Oh la la, la la la. Pizza vypadá skvěle, ale je dost horká. Takže odložíme a jdu dělat úplně poslední věc. Sodovku. Hopla. Melounová. Nasypem a zamíchám. Konečně je to tady. Jinak opět, ta sodovka opravdu pění. Teď ještě vzít pizzu a nakrájet. Wow, no dobrá, menu si ukážem za 3, 2, 1. Tada! Musím uznat, že to fakt vypadá jako nějaký pizza menu. Ta pizza vypadá dost dobře. Tohle sice nevím, ale sodovka taky hustá. 8 z 10 nebo 10 z 10. Tak jdu ochutnat. Nejdřív začneme hranolkami. Malýma bramborovýma blbostma. 0 z 10 minus 200 z 10. Bramborové věci. Nechutný. Ochutnám sodovku. Ta je dobrá, spravila mi chuť, ale ta sladkost, to mi hned zničí zuby. 6 z 10. Přichází pizza. Dobrou chuť. Takhle, ty chutě pici tam určitě jsou, ale ne moc dobrý. Pokud byste si to chtěli vyzkoušet, je to sice hnusný, nedoporučuji to sníst třeba celý naraz, nebo kousnout si jednou a vyhodit to, protože bojím se, že mi z toho bude blbě. A proto to nedoporučuji ani vám. A víte, co jsem ještě nikdy neskusil? Tohle. A už vím proč. Aspoň tohle video lajkni. Mějte se hezky a přeji krásný zbytek dne. Účet, prosím.